Tak, dobrý den. Já vás tady všechny vítám na našem webináři, předvánočním webináři na téma kontingenční tabulky. Moje jméno je Jana Oleníková, jsem koordinátorkou programu TechSoup pro Českou republiku a ráda bych představila i své dvě kolegyně, které vlastně tady s námi dneska budou, a to Radku Bystřickou, která je ředitelkou Sdružení VIAK, pod které program TechSoup patří, a pak také svoji kolegyni Adélu Zicháčkovou, která je naší marketingovou manažerkou a dělá nám takový režijní backup. Tak já vám sezdílím krátkou prezentaci, která se týká vlastně dnešního webináře. Tak jenom poprosím někoho, aby mi mávnul, že ji vidím. Vítám vás na webináři ke kontingenčním tabulkám. Jak už jsem říkala, jsme tady dneska tři holky, tři zástupkyně Sdružení VIA. Moje jméno je Jana Oleníková, moje kolegyně Radka Bystřická a Adélka Zecháčková. Pravidla webináře, vy, co jste s námi už často, tak vlastně víte, že během celého webináře jste automaticky stišení a máte vypnutou kameru. Webinář potrvá hodinu, to je 60 minut, a na konci je naplánováno 30 minut na vaše dotazy. Webinář je nahráván, to už Adélka spustila, a zhruba po 17. prosinci ho najdete otitulkovaný na našem YouTube kanále Sdružení VIA. Doporučuji přihlásit se k odběru tohoto kanálu, protože pak budete mít všechny naše videa a všechny novinky vlastně z první ruky. Tak ještě něco málo vlastně k dotazům. Tak dole na liště máte sekci Q&A, QAA, do které vlastně dávejte veškeré dotazy, které se týkají ať už kontingenčních tabulek, nebo přímo TechSoupu, nebo i Microsoftu. Pokud máte pocit, že mluvíme rychle, nerozumíte něco, prostě máte pocit, že jsme vám třeba vypadli, jakoby, že nefunguje internet, tak to dejte prosím do chatu a my to tam budeme také monitorovat. Tak, to je k technologickým náležitostem. Já jenom krátce tedy ještě teď představím TechSoup, i když vím, že ho vlastně 90% z vás zná. TechSoup je program, který přináší cenově zvýhodněné IT produkty a služby neziskovému sektoru. To znamená, že je to ať od softwarových licencí přes hardware, to je přes počítače, po případě přes jiné přístroje, přes vzdělávání, které vám poskytujeme právě formou webinářů, po případě i naší TechSoup akademie, nebo přes technologickou podporu, na které najdete především našeho kolegu Silvestra Vandrovce Špačka, a která je jak telefonická, tak mailová. Dále pak pořádáme řadu akcí, ať už jsou to hekatony, po případě jiné programy. Tak, tady vidíte už asi dobře známý vlastně obrázek všech partnerů, kteří jsou přítomní v České republice a kteří v České republice vlastně poskytují českému neziskovému sektoru svoje IT služby a svoje IT produkty. Mezi ty nejznámější patří Microsoft, Google, Asana. Máme tady i několik vlastně českých firm, jako je Zoner, po případě Sloník. Tak, pokud jste s námi byli a pokud dostáváte náš newsletter, tak víte, že Microsoft bude mít na konci tohoto roku a hlavně začátkem příštího roku nastávají velké změny právě v programech Microsoft, a to jak v programu Darcovském, tak v programu slevovém. A vlastně teď do konce prosince, což je vlastně hlavně do 23. prosince, tady pro vás máme některé důležité věci, které je potřeba si zopakovat a vlastně si tak trošku jako ustálit to, co nás v rámci právě programu Microsoft čeká a nemine. Tak během dneška, vlastně dnes, vlastně bude uzavřen pro tento rok program, který se jmenuje Microsoft slevový, Microsoft Discount. Vlastně dneska naposledy můžete objednávat vlastně produkty z tohoto programu a vlastně tyto produkty se znovu objeví v naší nabídce až v novém roce, to je po 4. lednu. Další důležité datum, ještě teďkonc v prosinci, je 23. prosinec, kdy vlastně potřebujeme, aby všechny vaše objednávky právě z darcovského programu
byly uzavřeny nebo respektive byly objednány 23. prosince a 28. prosince zaplaceny, protože i tento program se bude vlastně, bude se měnit platforma, na které tak trochu poběží a potřebujeme ho vlastně 27. a 28. března uzavřít a všechny objednávky v něm dokončit. To znamená, že pokud chcete něco z těchto programů, tak dárcovský ještě během dneška, slevový ještě během dneška, dárcovský pak do 23. prosince. Ty programy pak budou vlastně obnoveny 4. ledna, ale bude už tam jiný proces objednávání a nové desktopové licence se budou nově stahovat v Cloud Tenantu, to znamená, že tam bude jiný proces získávání těchto věcí. A celý dárcovský program, tak jako znáte vlastně jako dneska, nebo v té podobě šíře produktu, tak jak jej znáte dnes, končí 4. dubna příštího roku. Takže to jsou takové ty nejdůležitější, ty časová osa takových nejdůležitějších změn, které nás čekají a neminou. A teď k něm možná ještě podrobněji. Do 23. prosince vlastně také končí distribuce několika produktů, které se daly přes naši platformu objednat. To znamená, pokud některou z nich chcete, pokud některý z těchto tady vyjmenovaných produktů chcete, tak si je můžete do toho 23. prosince objednat. Po 4. lednu 2022 již nebudou k dispozici. My vám tuto informaci zašleme určitě newsletterem, který by měl jít dneska a zároveň ji najdete na našich webových stránkách. Vlastně v článcích. Tak, další změny, které se týkají programu od programu Microsoft produktu od ledna 2022, je, že zatímco doteď mýval Microsoft dárcovský program Software Assurance, tak od nového roku, to je od 4. ledna, kdy budou produkty znovu dostupné v rámci naší platformy, tak tam ta Software Assurance nebude. Zároveň se mění podmínky i pro veřejné knihovny, které nově od ledna 2022 budou mít zvýhodněné ceny pouze v programu Microsoft Education. Tak, my jsme se pro ty změny, které vlastně proběhnou od toho 4. ledna příštího roku pro vás připravili dva webináře, aby to pro vás bylo snazší a mohli jste se nás zeptat popřípadě na nějaké další podrobnosti. První webinář se koná úterý 11. ledna od 3 hodin, druhý je pak ve čtvrtek téhož týdne v 10 hodin dopoledne. My vám tu prezentaci zašleme, nebo já vám ji zašlu, takže tady budete mít možnost i se registrovat, ale zároveň i ve všech našich článkách, které se změny Microsoftu týkají, popřípadě i v tom již zmiňovaném newsletteru, tak tam odkaz na tyto webináře najdete a už se vlastně nyní můžete hlásit. Tak, jenom tohle je zopakování z našeho minulého webináře na téma Microsoftu. Do 4. ledna vlastně vypadá nabídka Microsoftu, tak to máme Microsoft dárcovský program, který vlastně je takový ten nejoblíbenější, kde získáváte nebo vy si žádáte o největší množství licencí a produktů, je prakticky cenově nejvýhodnější pro vás. Jsou to opravdu velmi, velmi nízké ceny pro neziskové organizace, tak ten až do 4. dubna je v platnosti s nějakou obměnou v rámci procesu. Slevový program, což je program, kde ty ceny jsou o něco málo vyšší, ale stále jsou výhodné, tak ten vlastně do 4. dubna také funguje a bude fungovat vlastně jeho objednávkový proces také trochu jinak. Cloudový program, na to se nás velmi často ptáte, to znamená program, všechny produkty, které najdete u nás v sekci Microsoft Cloud, tak tam se vlastně nic nemění, ani v procesu objednávek, v ničem, tam to zůstává vlastně všechno stejné, tak jak to bylo a je. Tak a od 4. dubna, to je za cca 4 měsíce, vlastně kompletně mizí nabídka takzvaného dárcovského programu. To je to, co tady už vlastně nevidíte, to znamená ty produkty, které jsou dneska na našem webu označené jako Microsoft dary, tak cca za 4 měsíce si od nás už nebudete moci pořídit. Takže pokud některý z nich chcete a není to ještě ten, který se musí pořídit do 23. prosince, tak prosím podívejte se na to ve svých rozpočtech a zkuste si je vlastně do té doby zařídit. Po 4. dubnu tedy zůstane slevový program, který má stále výhodné ceny, ale ty ceny jsou o něco málo vyšší a cloudový program, který zůstává v rámci všech změn vlastně nezměněn.
Tak tady je jenom vlastně příklad takový cenový. Tak to vypadá vlastně nabídka produktu Microsoft až do 4. dubna 2022, kdy vlastně tady vidíte právě ty ceny v rámci dárcovské nabídky. Ty ceny se maximálně mohou lišit přepočtami kurzu, ale prakticky to vypadá tak, že Windows Genuine máte za 351 korun, ale myslím si, že právě ten Get Genuine je produkt, který se lze koupit jenom do 23. prosince. Office Standard, který nám zůstane až do 4. dubna, tak jeho přibližná cena bude kolem těch 12 218 korun a stejně tak Windows Server. Potom 4. dubnu vlastně zmizí nabídka dárcovských programů pro Office Standard a pro Windows Server. To znamená, že ty výhodné ceny opravdu zmizí. Tak určitě se ptáte, jak bychom vám v tu chvíli pak mohli poradit, v případě, kde se můžete obrátit o pomoc a rady právě ohledně Microsoftu a i dalších produktů. Tak máme pro vás tady vlastně celý pracovní týden, kdy vlastně kolega Sylvester Vandrovič Paček odpovídá trpělivě na všechny dotazy týkající se produktů. To, co vy můžete ještě využít, jsou určitě vlastně IT dotazník, to je, pokud má vaše organizace, se chystá nastavovat si na příští rok třeba IT budget a rádi byste věděli, co se vám může hodit za technologie nebo co bychom vám doporučovali, tak určitě si vyplňte IT dotazník, který najdete na našich stránkách, je to tak zhruba na 45 minut práce. A my vlastně na základě toho vyplnění dotazníku se vám ozveme a buď si s vámi uděláme online konzultaci nebo od nás ty doporučení dostanete e-mailem. Já jenom předešlu, ten zájem o vyplnění IT dotazníku nebo respektive o rady je poměrně velký, co znamená, že nám dávajte aspoň měsíc na zpracování tohoto dotazníku. Tak rádi vám pomůžeme vlastně s implementací a nastavením vašich softwarů, ať už jsou to Office a popřípadě Microsoft 365. Na závěr najdete linky, kde máme přímo možnosti, jak si zamluvit vlastně čas pro tyto instalace. Školení, o těch už jsem mluvila, a pak je helpdesk, kde vlastně vám pomůže náš kolega Sylvester Vandrovec Špaček. Tak, pokud byste se Silvovi nedovolali, protože on je opravdu vytížen, tak se nebojte a pište veškeré svoje dotazy právě na to podpora@techsub.cz, což je vlastně ten link, který máte tady dole v zápatí. Tak, tady už jsou slibované kontakty, ať už na podporu, popřípadě na náš e-mail, pokud byste chtěli právě ty konzultace, tak tady je na ně přímo link a stejně tak na veškeré naše IT služby. Tak, jak už jsem říkala, záznam z webináře bude po 17. prosinci na našem sdružení a já už teď předávám vlastně slovo Radce Bystřické, která už vás provede kouzlem kontingenčních tabulek. Snad bude mít se šerováním větší štěstí než já dnes. Takže radí, je to tvoje. A já jenom předešlu, že veškeré dotazy prosíme do Q&A, což je vlastně ta ikonka víc vlevo, chat a vlastně veškeré věci ohledně technologie, to kdyby třeba Radka mluvila příliš rychle, neviděli jste ty tabulky, protože to sdílení je vždycky tam mnohem těžší, tak nám to pište do chatu a my Radce řekneme, aby se to zvětšilo. Zároveň všechny dotazy, které máte, vám zodpovíme na konci, aby jsme Radku právě v tom výkladu nerušili a nestrácela se nic. Tak z mojej strany všechno, radí, je to tvoje. Moc děkuji, Janí, a děkuji i za ten přehled změn, který se na TechSupu budou dít. Jsou dost zásadní, takže to na vás teď tak ve velkém komunikujeme, ale teď už se podíváme na slíbené kontingenční tabulky a na zpracování dat v Excelu. Tak a teď se ukáže, jestli mně se to podaří zazdílet. Tak tady máme tabulku a tady máme. Výborně, prezentaci. Tak, budeme si povídat hlavně o kontingenčních tabulkách, ale než se k ním dostaneme, tak vzhledem k tomu, že kontingenční tabulky se používají převážně na něco, co bychom mohli nazvat datová analýza, tak já bych to ráda vykopla ještě takovými pár jako dobrými radami, než začnu s daty vůbec pracovat, co bych měl vědět, co bych si měl uvědomit a případně, co bych si měl připravit. S každými daty, se kterými pracujete, tak ty data pochází z nějakého kontextu. Mají nějaký zdroj,
což může být systém, ze kterého ty data generujete a které potom zpracováváte, nebo to může být nějaký člověk, který tu tabulku vytvořil. A často se stává, že příjemce tabulky si myslí, že ty data jsou něco trochu jiného, než to, s jakým účelem ty data vytvořil ten systém nebo člověk, který tu tabulku vytvářel. Takže pokaždé, když pracujete se svými daty, a to i pokud používáte tabulky v organizaci už leta letoucí, tak je dobrý si alespoň jednou za čas se posadit a říct si, jestli jako opravdu v těch tabulkách a v těch sloupečcích a v těch buňkách je přesně to, co si myslíte, že tam je, jestli ten kontext není ještě nějaký trochu jiný. U dat, který máte zvnějšku, který negeneruje přímo vaše organizace, je vždy důležité si dát pozor na to, v jakém společenském a někdy i politickém kontextu, protože spousta neziskových organizací zpracovává statistická data z různých států nebo generované třeba nějakými jinými neziskovými organizacemi v zahraničí a tak. A je dobrý vždycky jako znát ten politický a společenský kontext, protože pokud srovnáváme data typicky z více zemí o nějakých, řekněme, kontroverznějších tématech, tak ačkoliv se sloupečky jmenujou stejně, tak nemusí tu realitu zobrazovat stejným způsobem. Takže než se do toho pustíte, je dobré se na chvíli zamyslet nad tím, jaká data vlastně máte k dispozici a jestli neporovnáváte hrušky s jabkama. Taky je dobrý vždycky vědět, jestli data, se kterými pracujete, jsou data zdrojová, nebo v angličtině to můžeme říkat raw data, čili data, které třeba vyplivne nějaký systém a neprošly vůbec žádným zpracováním. A nebo jestli už jde o data interpretovaná, to znamená, už to někomu prošlo pod rukou a už nad tím udělal nějaké operace. Už třeba to, že odstranil duplicity nebo upravil názvy nebo něco takového, může vlastně ovlivnit to, co ty data znamenají a co prezentují. Takže než se vůbec pustíte do datové analýzy nebo právě do práce s kontingenčními tabulkami, tak určitě doporučuji dát si pozor na všechny ty věci, které jsem vyjmenovala. Tady je to vlastně ještě jednou shrnuté. Hodně důležité je, pokud tedy dáváte dohromady data z více zdrojů. A to platí i v případě, že dáváte dohromady třeba rozpočtovou tabulku ve neziskové organizaci a každou část rozpočtu vám vytváří jiné oddělení. Tak je dobrý si opravdu jasně předem určit pravidla, co kdo kam vyplňuje a jestli všichni chápeme správně pokyny, jestli ti lidé, co vám to vyplňují, vyplní to, co vy po nich opravdu chcete, aby vlastně ve chvíli, kdy to dáte dohromady, tak aby si to na sebe pěkně dosedlo a nevznikaly vám tam nějaké nepřesnosti. Taky se potkávám s tím, že když dáváte dohromady data z různých časových období, tak jeden rok zpracujete, dám úplně konkrétní příklad, třeba někteří z vás používají systém Darujme.cz na zpracování darů a děláte si z toho roční statistiky, tak jeden rok si ty data zpracujete nějak, předzpracujete nějakým způsobem, druhý rok druhým způsobem, třetí rok třetím způsobem a pak vlastně ve výsledku neporovnáváte jako stejné věci. Takže co je hodně důležité, je, abyste si vždycky formalizovali proces zpracování a zvláště pokud nějakou datovou analýzu nebo nějaký přehled, k čemu se ty kontingenční tabulky výborně hodí, vytváříte třeba pravidelně každý měsíc nebo každý rok, tak je opravdu dobré si sepsat jednotlivé kroky, co jste s těmi daty udělali jeden rok, abyste ten další rok nebo další měsíc udělali ty stejné kroky, abyste opravdu srovnávali srovnatelné. Taky hrozně moc doporučuji dobře a srozumitelně pojmenovávat soubory a hlavně sloupečky v Excelu, tak, aby je pochopil kdokoliv jiný, kdo v organizaci tu tabulku otevře. Pokud z úsporných důvodů chcete sloupečky v tabulce pojmenovávat nějakýma zkratkama, tak je dobrý mít někde
třeba v rámci toho stejného Excelového souboru mít nějaký vysvětlivky, co ten sloupeček vlastně přesně obsahuje. Protože když to po vás potom otevře kolega či kolegyně, tak si bude půl hodiny lámat hlavu nad tím, co nějaká zkratka znamená a co třeba sloupeček, který se jmenuje datum, tak co to vlastně je za datum. To si potom ukážeme i na našich testovacích datech, že zvláště sloupečky obsahující datumy bývají velmi, velmi, velmi zrádné při interpretaci výsledků a při interpretaci dat. Tak, no a pokud používáte kontingenční tabulku k tomu, abyste udělali nějaký report, tak je dobrý ty výsledky, které vám vyhodí, což si ukážeme, pro širší publikum, buď pro vaše vedení, nebo naopak pro vaše zaměstnance, a podřízené vizualizovat, protože je to mnohem stravitelnější než jednoduchá čísla v tabulce. Tak, a teď se tím dostaneme k tomu, co je to vlastně ta kontingenční tabulka. Já předpokládám, a byla to i taková prerekvizita na přihlášení na tady tenhle ten webinář, že s Excelem nějakým způsobem už pracujete a že něco málo v něm umíte, ale vždycky vás lákalo se podívat na tu záhadnou funkci, která se jmenuje kontingenční tabulka, která zní hrozně technicky a tajemně a určitě pro některé lidi zní i složitě, tak co to vlastně je. Pokud se podíváme na nějakou, na statistickou definici, tak kontingenční tabulka se užívá k vizualizaci vzájemného vztahu dvou statistických znaků. Já hnedka ukážu, co to je. Pokud se ovšem bavíme o kontingenčních tabulkách, v angličtině se potkáte s názvem pivot table, P-I-V-O-T, pivot table, tak tam není nutností, abyste zpracovávali nutně dva statistické znaky. Můžete vyhodnocovat i jenom jeden, ale umožňuje to vždy vyhodnocení i dvou, někdy i více znaků. Tady ta funkcionalita, my si budeme ukazovat v Excelu, ale najdete obdobnou funkcionalitu vlastně ve všech tabulkových procesorech. Takže pokud používáte Google Sheets, tak principiálně ta kontingenční tabulka bude fungovat stejným způsobem i v Google Sheets, jenom se ty věci budou nastavovat trochu jinak. To samé, pokud používáte OpenOffice nebo LibreOffice, tak tam je zase aplikace Calc, která obsahuje kontingenční tabulky. Ta je trošku podobná tomu, jak se s tím pracuje v Excelu, zase jsou tam nějaký rozdíly, ale existují k tomu na internetu poměrně dobrý návody. Pro Excel je spousta návodů v češtině, pro Google Sheets a pro LibreOffice najdete spoustu návodů v angličtině, v češtině už to není tak, jich není tolik, ale najít se také dají. Takže ve chvíli, kdy pochopíte ten princip kontingenční tabulky, který je vlastně hrozně jednoduchý, tak v jakýmkoliv tabulkovém procesoru, který používáte, to můžete využívat. No a pojďme si ukázat zcela prakticky, abychom si to vykopli, co je to ta kontingenční tabulka. Tady mám takovou příklad zdrojové tabulky, ten vidíte vpravo nahoře, kdy mám nějaký seznam lidí, třeba mých kamarádů z nějakého důvodu, kamarádů a kamarádek a u každého vím, jakou má dominantní ruku, jestli je to pravák nebo levák a jakou má barvu očí, jestli modrou nebo hnědou nebo zelenou. Žádné další barvy se v mé tabulce kamarádské nevyskytují. A ta kontingenční tabulka slouží k tomu, že mi udělá takovou jako agregaci těch dat a řekne mi, vlastně kolik položek v té mojí původní tabulce splňuje nebo obsahuje dané vlastnosti. Tady vidíte, že ve sloupečku mám barvu očí, hnědá, modrá, zelená. Ve sloupečku mám barvu očí a tady v řádcích mám tu dominantní ruku, pravá, levá. A ty čísla, které tady vidíte, je vlastně počet řádků, které mají ty dvě vlastnosti, které se mi tady kříží na té tabulce. Takže tady mám počet řádků lidí, kteří mají hnědé oči a zároveň jsou to praváci. A v našem případě to budou tady Eva a Gita. To samé vedle. Tady se mi potkává
lidé, kteří mají hnědé oči a zároveň jsou leváci. Takže vlastně tohle je to, čemu statistikové říkají kontingenční tabulka. Mám tady dva statistické znaky a tady počítám nějaký výskyt, který je splněn pro oba ty statistické znaky. Tady ještě dole vidíte vlastně celkový počet všech praváků, všech leváků, tady naopak na boku vidíte celkový počet všech hnědookých, modrookých, zelenookých a celkem naše tabulka má 10 řádků, takže se nám tady dole potká to číslo 10, který vlastně říká celkový počet té původní tabulky nebo řádků datových vstupů v té původní tabulce. Tohle je zjednodušeně, vlastně ani nezjednodušeně řečeno, tohle je všechno. Tohle je kontingenční tabulka. Tohle je její princip a jakmile tohle to pochopíte, což věřím, že už jste po tomto výkladu všichni pochopili, tak se můžeme přesunout spolu do Excelu a ukázat si, jak to udělat v praxi. Tak. Tady máme zdrojová data. My vám potom všem po webináři pošleme všechny prezentace a zároveň vám pošleme tady tenhle ten Excel s těmi zdrojovými daty, takže v případě, že byste si to potom chtěli vyzkoušet prakticky i sami u sebe doma nebo v práci na počítači, tak si můžete vzít nahrávku našeho webináře a vlastně krok za krokem, tak jak já to tady budu ukazovat, si to na těch datech vyzkoušet a vyzkoušet si, jestli vám to sedí. Tak a já začnu přesně tím, co jsem doporučovala na začátek. Vysvětlím, co v té tabulce vlastně máme, aby jsme chápali kontext. Takhle nějak může vypadat tabulka, kterou vám vyplivne například právě Darujme.cz nebo nějaký jiný systém, který využíváte na zpracování darů nebo evidenci darů. Takže tohle je tabulka, která mi dává přehled všech darů, které jsem jako organizace obdržela v nějakém období. A mám v něm následující údaje. Mám tady nějaké IDčko, což je jedinečný identifikátor toho daru nebo té platby. Mám tady jméno, mám to tady omezené jenom na křestní jména, aby jsme měli nějaká vzorová data, takže tady mám nějaké jména dárců. Mám tady příslib, což jsou peníze, kolik mi ti dárci slíbili a kolik potom reálně poslali. Pokud používáte například Darujme.cz, ale i systémy jako Daruj správně, Donio a tak, tak víte, že ty lidé tam vlastně mají možnost zadat nějakou částku a potom, zvláště když to posílají bankovním převodem, tak se někdy stává, že pošlou částku jinou, která je potom tím výsledným darem. Takže tady tyhle ty dva sloupečky vlastně představují ten příslib, co oni řekli, že pošlou, a ten dar představuje, co oni reálně poslali, co jsem reálně obdržela jako organizace na svůj účet. Pak tady mám projekt, na který ten člověk daroval, nebo projekt, na který ten konkrétní dar byl určený. Je tam celkem 15 projektů tady v našich testovacích datech, od apartního projektu po nůzný. Tak, potom tady mám způsob platby. Jsou tam tři způsoby platby, a to je karta, platba převodem, bankovní převod a PayU, což je rychlá platba. Nebudu zabíhat do podrobností, je to prostě pro představu, že mám nějaký tři různé způsoby plateb. Tak a pak tady mám dva datumy. Prvním datumem je datum a čas zadání příslibu, to znamená, v kolik hodin jakého dne mi ten člověk přes ten systém řekl, že mi nějaké peníze pošle. A přijetí platby je v jaký den, tam se nedají bohužel trackovat hodiny, u karet by to asi šlo, ale to je zbytečný. U přijetí plateb tady máme vlastně datum, kdy já jsem to jako organizace reálně obdržela na svůj účet. Rozdíl mezi těmi dny, zvlášť u bankovních převodů, to jistě znáte z praxe, může být klidně i v řádu měsíců, i takové příklady známe. Takže pro zopakování, jedinečný identifikátor, jméno dárce, kolik ten dárce původně přislíbil, kolik reálně poslal, na jaký projekt, jakým platebním způsobem,
kdy mi to přislíbil, že mi pošle ty peníze a kdy mi ty peníze reálně přistály na mém účtu. Tak, já ještě, než vám ukážu, jak z toho vytvořit kontingenční tabulku, což je na dvě kliknutí, takže to je super jednoduché, tak vám ještě dám takový rychlej návod na to, jak se pohybovat v tabulce. Budete to mít i v prezentaci, kdybyste potřebovali pro referenci. Jestli tohle to neznáte, funguje to jak v Excelové tabulce, ale funguje to na Windows a s nějakýma změnama i na Macových a Linuxových počítačích, vlastně ve všem možném, co si dokážete představit. Třeba právě poslední příkaz, který tady máme napsaný, Ctrl plus písmeno A, které slouží na označení všeho, vám bude krásně fungovat třeba i ve Wordu, nebo v průzkumníku, nebo v prezentaci, nebo v jakýmkoliv jiném programu. Jsou to vlastně univerzální zkratky. V Excelu se nám ale obzvlášť hodí při pohybu ve velkých tabulkách, protože jak vám teďka ukážu, pomocí klávesové zkratky Ctrl a šipka dolů, díky které skočím na konec tabulky, že mám opravdu obrovskou tabulku, která má 2700 a víc řádků, takže kdybych to měla zpracovávat ručně a vydělávat tam nějaký údaje, tak se z toho zblázním a právě si ukážeme, jak nám v tom pomůže kontingenční tabulka. Takže Ctrl šipka vám pomůže skákat ze strany na stranu vždycky na konec té tabulky. Jo? Já teď mám Ctrl šipka nahoru, Ctrl šipka doprava, doleva. Prostě to vždycky skočí na poslední buňku, ve které je nějaký údaj. Takže pokud potřebujete rychlý pohyb po tabulce, tak velmi doporučuji tady Ctrl a šipky. A když k tomu přidáte ještě Shift, když zmáčknu Ctrl, Shift a šipku, tak tím můžu takhle krásně označit třeba celý sloupec, když bych dala teďka ještě šipku doprava, tak tím rovnou označím celá data. Já když teďka se scrolluju, abyste to viděli, že to prostě označilo opravdu úplně celou tabulku. Jo? Takže když budete někdy potřebovat prostě rychlé označení, pokud budu používat shift a šipky bez kontrolu, tak skáču po jedné, když k tomu zmáčknu ten kontrol, tak skáču do těch krajů. Takže to velmi doporučuji, hrozně to urychluje práci Excelu. Tak, no a teď už se koukneme na tu, když dám kontrol A, tady vidíte ten kontrol A, ten vlastně označí všechny data a pochopí, on ten Excel poměrně inteligentně pochopí, kde všude ty data jsou a co všechno do té tabulky patří. Problémem je, když máte někde prázdné řádky a prázdné sloupce. Toho potom zblbne, takže na to pozor. To je jenom jediné, co upozorňuji. Tak. A já ještě rychle skočím kontrol šipku dolů. Abyste viděli, že tady na konci té tabulky mám ještě součtový řádek. Hrozně často se stává, že pokud si vyplivnete data z nějakého systému, úplně typicky účetní systémy, třeba náš, my sami používáme Helios, tak tam je to prostě vždycky nějaké jako reporty a tady tabulky s jedním účetníma položkama vyhodí s nějakým součtovým řádkem na konci. Já vám teď ukážu, jak si udělat tu kontingenční tabulku a předem upozorňuji, že ty součtové řádky můžou dělat problém. Takže je dobrý si být vědomý toho, jestli mám nebo nemám dole v tabulce součtový řádek, protože ten v té kontingenční tabulce nechceme. To je důležité. Součtové řádky, které jsou součástí původní tabulky, tam nechcete. Vy chcete jenom ty řádky, které obsahují ty jednotlivé data, plus ideálně mít nahoře jeden řádek, který obsahuje takzvané záhlaví, to znamená ty popisy těch sloupců. Dá se pracovat i bez těch popisů sloupců, ale pak se v tom špatně orientuje. Ale funkčně to funguje i bez záhlaví. Tak, no a jak si tu tabulku vytvořím? Já pracuji v Excelu, který je součástí Microsoft 365, velmi podobně, nebo vlastně úplně stejně, vypadá Excel verze 2021.
Velmi podobně vypadá Excel verze 2019 a 2016, co se týče rozložení těch funkcí. Takže já, když teďka někam kliknu, tak pokud máte Excel verze 2016 a starší, tak byste více méně na stejném místě, i když to možná bude vypadat graficky trošku jinak, měli tu funkcionalitu najít. U starších Excelů se může stát, že ta funkcionalita bude schovaná na jiném místě. A jestli máte někdo ještě úplně super starý Excel, který nepoužívá tady ten pás funkcí, oni tomu říkají v angličtině ribbon, tak pokud nemáte tady tu ribbon, ale máte klasický, že máte nahoře rozklikávací kontextový menu, tak tam je potřeba si dohledat v návodech na internetu, kde to přesně najdete. Pokud ovšem máte takhle starý Excel, tak velice, velice doporučuji z bezpečnostních důvodů, abyste přešli na Excel nový, a to ideálně s využitím dárcovského programu TechSoupu, který do konce roku ještě bez omezení funguje. Takže to je taky dobrá příležitost. Tak, že v kontingenční tabulku tedy vložíte jednoduše tak, že tady nahoře si najdete pás karet, který se jmenuje vložení. Pokud máte anglický Excel, tak se tady ta funkce jmenuje, nebo tady ten pás karet se jmenuje insert, a každopádně je to vždycky ten třetí. Pokud nemáte nějaký hodně specificky upravený rozložení, protože to si můžete upravit sami, tak v základním nastavení je to tady takhle ten třetí pás karet, ta třetí možnost. A tam hned vlevo jako první vidíte možnost kontingenční tabulka. Abyste vytvořili kontingenční tabulku z těch dat, se kterými chcete pracovat, stačí být zakliknutý kdekoliv v té tabulce, kde jsou nějaká data. Takže třeba tady B6, D3, je to jedno. Kliknu tady jenom na tu ikonku, vyskočí mi takovéhle dialogové okno, on se mě zeptá, potvrdí si se mnou, je tohle ta oblast, kterou chceš použít, a pak se mě zeptá, jestli chci tu kontingenční tabulku vytvořit na novém listu, anebo jestli chci vložit do nějakého existujícího listu. Minimálně ze začátku, než si zvyknete, jak s těma kontingenčníma tabulkama pracovat a jak fungují, tak doporučuji si to vždycky vložit na nový list, abyste si nepřepsali žádná data. Pokud byste používali existující list, kde už třeba nějaké data máte, tak ta tabulka se může prostě roztahovat a stahovat a může vám přemazávat data. Takže doporučuji každou tabulku mít na novém listě minimálně ze začátku, než si opravdu osvojíte, jak ty tabulky pracují. Tak, a já se tady hned dostanu k tomu, že jsem měla na spodu, a já tam teď super rychle se scrolluju, mám na spodu právě ten součtový řádek, který tam nechci a který by mi dělal bordel, protože on by mi vlastně potom v nějakých automatických součtech všechno zdvojnásobil, protože on by mi prostě započítal tu sumu do těch mých agregací, které si ukážeme. Takže já se ho potřebuju zbavit. Nejjednodušší způsob, jak se ho zbavit, je právě pomocí klávesové zkratky shift a šipka nahoru, která mi takhle odoznačí jeden řádek. A vlastně ta kontingenční tabulka se mi vytvoří z těch dat, které jsou obehnané tady tou běžící přerušovanou čárou. Tak, teď už mám tedy všecko připravené pro to, abych klikla na OK a vytvořila kontingenční tabulku. Tak, tady vidíte, že se mi teda vytvořil nový list. Ten si můžete pojmenovat. Si ho tady pojmenuju, abych se v tom dobře orientovala. A vytvoří se mi tady taková jakási jako divná věc. Když jste zakliknutí tady v tomhle tom pod okýnku, tak vidíte, tak, že se vám tady na boku objeví takové ovládací panely. Jakmile se zakliknete někam bokem, tak vidíte, že zmizí. Nebojte se toho, jakmile kliknete zpátky tady do toho místa, které je tady předvyhrazené pro tu kontingenční tabulku, tak se vám tady ty okýnka znovu zpátky objeví. Tak, a co to obsahuje?
Tady ve vrchní části tady toho dialogového okna nebo tady těch nastavovátek vidíte všechny sloupečky, které máte v té původní tabulce, přičemž ten Excel je tak chytrý, že pozná, tak uděláme kontrol šipka nahoru, že ten první řádek jsou názvy těch sloupečků. Pokud by tam ten první řádek nebyl, tak on to pozná, protože on pochopí, on chápe, že tohle jsou názvy, protože ty data vypadají jinak než data na všech ostatních řádcích. Takže kdybyste tam to záhlaví neměli a měli jste jako první řádek tady už ty samotné data, tak on vám tady místo těch názvů prostě napíše sloupec 1, sloupec 2, sloupec 3, sloupec 4 a tak dále. A museli byste se jakoby orientovat podle toho, že si pamatujete, co v jakém sloupci je za data. Proto velice doporučuji, abyste měli dobře popsané vlastně ty sloupečky, protože on vám je tady potom takhle krásně nabídne. Tak. A potom tady dole máte připravené okýnka, které vlastně určují, jak bude vypadat ta kontingenční tabulka. Začneme tady těma okýnkama řádky a sloupce. Ty řádky vlastně tam určujete, jaký znak chcete, aby se objevil v řádcích té kontingenční tabulky. Takže já, když se přepnu zpátky na moji prezentaci, tak vlastně vy určujete, co má být ve sloupci tady a co má být v řádku tady. Vlastně ty znaky, které se tam mají objevit. Tak. Já v té naší tabulce udělám to, že nám dám do řádku projekt. A tady vidíte, že on mi automaticky vlastně každý ten projekt napsal jedenkrát. Že on se prostě podívá na všechny, na celý sloupeček, který se jmenuje projekt, podívá se na všechny údaje, které tam jsou a každý ten údaj napíše jedenkrát. Dávejte si jenom tady u tohohle pozor, že kdybyste tam měli nějaké překlepy, tak on samozřejmě, kdybyste tam prostě jednou měli napsané apartní projekt a podruhé apatrní, kdybyste tam prostě měli nějaký překlep, tak on to sem vyhodí jako dva různý řádky. Takže je důležité si jako kontrolovat, že ty zdrojové data se vám už takhle vygenerujou vlastně bez chyb. Tak, takže on mi tady vypsal všechny unikátní hodnoty, které se v tom sloupci projekt nachází. A teďka si tady zase do té části sloupce si dám to, co chci, aby bylo nahoře a já si tam pro ukázku dám způsob platby. Jo? Takže tady vidíte, já to tady roztáhnu, ať je to líp vidět a trošku to zvětším, ať to vidíte pořádně. Jo, tak tady vidíte popisky řádků, to jsou ty moje projekty a tady zase mám ty tři unikátní hodnoty ze sloupečku způsob platby, což je karta, PayU a převod. Tím jsem si nachystala ten základ. Třetí kastlíček, který nás bude při nastavování kontingenční tabulky zajímat, jsou potom ty hodnoty. Tam totiž vlastně určuju, co se má tady sčítat. Úplně v tom nejjednodušším, já tam hodím tadyhle jméno. Tady je poměrně jedno, jaký sloupeček tam hodíte. Víceméně pak si ukážeme, kdy to může dělat rozdíl. Já jsem sem hodila jméno a to vlastně neudělá nic jiného, než že se to podívá na to, na všechny řádky, které obsahují nějaké jméno. A spočítá mi to, kolik těch řádků má zároveň přispělo na apartní projekt a zároveň to udělali kartou. Takže tady vlastně vidíte to, co jsem vám ukazovala tady, tak jsme si teď vytvořili z té naší obrovské tabulky darů. Takže mám tady nějaké srovnání, vlastně kolik řádků splňuje znak. Projekt takový a makový, způsob platby X nebo Y. Tak, to je ten největší základ, na který můžete tu kontingenční tabulku použít. Tak, já dám teďka pryč jméno a místo toho nám tam dám dar.
A to, co ta kontingenční tabulka teďka udělala, je, že mi vlastně sečetla všechny hodnoty, které jsou ve sloupečku dar, který vidíme tady v tom našem původním sloupečku D, dar, a sečetla pouze ty hodnoty, které patří do daného projektu a byly zaplacený tou danou platební metodou. Takže tady vidíte, že na apartním projektu jsem získala na darech 351 105 korun, na darech, které byly zaplacený kartou. Přes PayU mi na ten projekt nepřišlo nic a převodem mi přišly 4 000. Takže tímhletím způsobem vlastně si můžete udělat takovou velice rychlou a jednoduchou agregaci. V základu, když dáváte do tady té části hodnoty nějaký sloupeček, který obsahuje číselnou hodnotu, tak on jako automaticky, jako první matematickou operaci, kterou nad tím, nebo statistickou operaci, kterou nad tím dělá, je, že udělá součet. Může se ale stát, že vy potřebujete něco jiného. Potřebujete průměr nebo potřebujete počet těch řádků a nikoliv jejich součet, nebo potřebujete najít nějakou jinou položku. To můžete ovlivnit tím, že tady kliknete, jak je ta část hodnoty, tak tady vidíte, že je taková šipečka u toho, co jste si tady, toho řádečku, který jste si tam takhle natáhli. A když na něj kliknete, tak se vám otevře kontextové menu, přičemž naprosto nejdůležitější je tady to poslední, nastavení polí hodnot. To když otevřete, když na to kliknete, tak tady vlastně vidíte, že máte možnost upravit, jaká matematická, nebo lépe řečeno statistická operace se má vlastně nad tou agregací udělat. Tady vidíte, že v základu je ten součet, ale já tam úplně stejně dobře můžu nastavit počet. Jo? A tím pádem se mi sečtou, to je vlastně, bude to fungovat podobně, jako když jsem tam dala ten textový sloupec. Nad textovým sloupcem totiž nejde udělat žádnou jinou matematickou operaci než počet. Poměrně z logických důvodů, takže ten udělá automaticky počet, ale u číselných sloupců vlastně můžu tímto způsobem vlastně nastavit, jaká operace se tam stane. A jak vidíte, máte tam na výběr ze spousty věcí. Můžu tam dát taky průměr, takže on mi automaticky spočítá průměr, jaký je průměrný dar, který mi přišel na projekt, který se jmenuje apartní a zároveň přišel kartou. Jo, takže tímhletím způsobem na dvě kliknutí vlastně můžete zjistit průměrnou výši daru na vašich jednotlivých projektech. A nebo se tam taky dá nastavit maximum, takže vám to řekne, jaká je nejvyšší částka, která vám přišla na daný projekt danou platební metodou. Naopak tam taky můžete nastavit minimum. A potom ještě jsem moc neviděla moc praktických využití, ale dá se tam nastavit i součin. Dá se tam nastavit počet čísel, kdybyste v tom sloupci měli smontované jak textové hodnoty, tak číselné hodnoty, tak můžete říct, aby spočítal jenom ty řádky, které obsahují čísla. A pak už jsou tam nějaké další statistické věci, které já osobně jsem v životě nepoužila. A kdybyste je chtěli použít, tak už si určitě dohledáte, co to vlastně znamená. Tak já tam dám teďka ten součet. A teď ukážu vlastně důležitou věc, na kterou jsme narazili už u té naší definice kontingenční tabulky v tabulkových procesorech. Já tady vlastně celou dobu to ukazuju na tabulce, která má ty dva znaky. Má tady ty popisky řádků, což jsou ty projekty, a má tady popisky sloupců, což jsou ty naše platební metody. Ale ona, ta kontingenční tabulka, bude úplně krásně fungovat, i když tam budu mít jenom ten jeden znak. Že prostě nevyužiju tu možnost vyplnit sloupec. Může to být i prohozený, můžete mít jenom řádky, můžete mít vyplněné jenom sloupce a žádné řádky, anebo můžete mít jenom řádky a žádné sloupce. Tak vlastně tímhle tím způsobem, když třeba potřebujete velice rychle spočítat, kolik peněz vám přišlo na jednotlivý projekt a máte nějakou takovou šílenou tabulku, tak vlastně na dvě kliknutí tou kontingenční tabulkou to takhle spočítáte. Co je trik nad všechny triky je, že vy tam jeden sloupec můžete dát víckrát. Vy ho prostě chytnete, třeba ten dar,
A takhle si ho tam přetáhnete znova. A on se vám tam udělá druhý sloupec a v tom druhém tady vidíte, že se vám to přidá jako další řádek. A vy můžete třeba říct, že tady v tomhle tom mi dej počet, taky to tam můžete natáhnout po třetí a říct, že tady vám to má spočítat průměr. A vlastně tímhletím způsobem si můžete takhle prostě udělat takovou velice rychlou analýzu, kolik mě tam přišlo peněz, kolik darů přišlo, jaký byl průměrný dar a okamžitě vlastně ty data vidíte, nemusíte používat žádný složitý vzorečky. Všechny tyhle ty věci se dají samozřejmě udělat i přes vzorečky v Excelu. Jsou tam takzvané podmíněné funkce, můžete udělat podmíněnou sumu, podmíněný počet, podmíněný průměr, všecko to tam existuje, ale pro je takové jako lidštější a mnohem jednodušší udělat to takhle přes ty kontingenční tabulky. Tak. A já se teď napiju, nechám vám 30 vteřin na to, aby se vám to usadilo v hlavě a ukážu další triky. Tak. Několik z vás se v přihlašovacím formuláři ptalo na to, jestli můžu tu kontingenční tabulku nějak řadit. Můžete a je to trošku přes ruku, ale dá se poměrně jako dá se seřadit ta kontingenční tabulka nebo řádky v té kontingenční tabulce třeba podle toho, která má nejvyšší průměrný dar. Protože v základu se vám to vždycky seřadí podle abecedy. Pokud je to podle abecedy, pokud je to textový sloupec, a od nejmenšího po největší, pokud je to číselný sloupec. Takže tady vidíte, že se mi to v základu seřadilo od aparatního projektu po ojedinělý projekt. A já bych teďka ale chtěla vědět, vlastně, chtěla bych to zobrazit tak, aby se mi na prvním místě ukázal ten projekt, který má nejvyšší průměrný dar. Z normálního Excelu jste možná zvyklí, nebo z normální tabulky, že si tam můžete nastavit nějaký filtr a můžete si to prostě seřadit tady podle šipečky u toho daného filtru. A tady vidíte, jakože jakoby žádná šipečka, podle který to seřadit, tu není a jak to teda udělám. Ona je totiž trošku schované. Tady vidíte, že taková ta filtrovací šipečka je jenom u toho sloupce. Takže když si na ní kliknete, tak na začátku, když dáte si řadit od A do Z nebo od Z do A, tak vám to řadí právě podle těch hodnot v tom vašem popisovacím sloupci, což jsou ty naše názvy projektů. Ale co je důležité, je tady ta třetí možnost a to jsou další možnosti řazení. Na ty, když kliknete, tak tady, když já dám třeba, já chci od nejvyššího průměrného daru, tak dám se stupně, chci, aby se mi to seřadilo a tady si právě můžete po rozkliknutí vybrat, podle jakého sloupce se to má řadit. Takže já si tady vyberu průměr z daru, dám OK a já tady udělám ještě takový trik, ať se nám to hezky zobrazuje, tak nám tady vyzmizí ty desetinná čísla. Tak tady vidíte, že se mi to teď seřadilo opravdu od nejvyššího průměrného daru po nejnižší průměrný dar. Takže tady vidím, že nejvyšší průměrné dary mi chodí na ojedinělý projekt, kdežto nejnižší průměrný dar mám na libovém projektu. Tímto způsobem si to můžete potom jako seřadit podle jakéhokoliv z těch sloupečků. Takže když chci vidět, na jaký projekt mi naopak přišlo nejvíc darů, tak to zase můžu tímhletím způsobem jednoduše přeřadit. Tak. Super. A jdeme dál. Tak to je řazení. A pak jste se mě ptali, nebo jste se v našem přihlašovacím formuláři ptali na seskupování dat. Jestli to funguje v kontingenční tabulce. A já mám pro vás dobrou zprávu. Kontingenční tabulce funguje se skupování dat velice dobře. Začneme tím jednodušším,
Já jsem si to tady teďka vyčistila a ukážu vám, jak to funguje, jak funguje seskupování dat u číselných sloupců. Tak, já si dám teďka do řádku sloupec dar. To znamená, že se mi tady vypíšou všechny hodnoty, unikátní hodnoty vlastně darů, které mi lidé poslali. Takže tady to vidíte, že je to od 1 koruny až po, tady nejvyšší dar je 50 tisíc korun. A do sloupce hodnoty si dám, pro zjednodušení si dám to jméno, čímž se mi tady v tom sloupci objeví vlastně počet řádků, které mají ten dar o hodnotě 1, případně 5, 10, 20 a tak dále. A někdy se nám hodí vědět, kolik darů jsme například měli, nebo pokud máte jakýkoliv jiný číselní data, tak vlastně jaký je počet v nějakém rozsahu. Třeba jaký mám prostě počet, v našem případě počet darů v rozsahu od 1 do 100, od 101 do 200 a tak dále. To se dá velice snadno v kontingenční tabulce udělat tím, že si kliknete na nějaký řádek v té kontingenční tabulce, potom pravým tlačítkem myši a tady uvidíte možnost seskupit a oddělit. Klikněte si na to seskupit a vyjede vám takové malinkaté dialogové okno, a ve kterém si vlastně určíte začátek, konec, automaticky se tam nastaví ta nejnižší a nejvyšší hodnota a určíte si přírůstek. Tak já tam dám třeba přírůstek po stovkách. Tak dám OK. A voila, tady vidíte, že se mi vlastně seskupily ty hodnoty tak, že na prvním řádku mám všechny dary, které jsou v hodnotě 1 až 100. A těch mám 249. Všechny dary, které jsou v hodnotě 101 korun až 200 korun a tak dále, až do těch 50 tisíc. Bohužel nejde udělat to, že bych si jako určila ten krok, že by to třeba bylo do tisícovky po stovce a od tisícovky po tisícovce. To bohužel nejde udělat, ten krok je vždycky stejný, takže, ale co třeba můžete udělat je, že já dám tady přírůstek 1000 a řeknu, že to má začínat na tisícovce, nebo takhle, dám tam přírůstek 100 a řeknu, že to má začínat na té jedničce, na kterým to má začínat, ale že poslední rozsah, který mě zajímá, je třeba 5000. A teď se podívejte, co to udělá. On vlastně potom udělá ty rozsahy a jak já jsem řekla, že konec má být 5000, tak on vlastně jako poslední rozsah dal 4901 až 5000 a všechno, co je víc než těch 5000, tak tady takhle zhrnul do jednoho řádku. Stejným způsobem, kdybych začátek nastavila jako tisícovku, já tady dám teda skok 1000, tak jo, tak tady všechno, co je méně než 1000, tak mi schrne všechno, co je víc než 5000, tak mi schrne a to, co je mezi tím, mi rozpadne vlastně na ty rozsahy, které jsem určila tím krokem. Tak, takže takhle se dá čarovat s číslama. A co je hrozně důležitý a co je funkce, kterou já úplně nejvíc miluju na kontingenčních tabulkách, že on je chytrý a on umí pracovat i s datama. Já tady mám ten způsob zadání příslibu a přijetí platby. Tak. A já když dám teďka do řádku zadání příslibu, tak kontingenční tabulka umí to, že mi umí dát dohromady správně měsíce a roky a já vlastně můžu udělat tu agregaci nad měsíci a roky. Teďka, když se o to pokusím, tak to nevíde a já hned vysvětlím, proč. Když dám se skupit, tak on mi vlastně v tuto chvíli říká, tento výběr nelze se skupit, takže to prostě neudělám. Důvodem je, že to datum není ve formátu, který ten Excel umí rozeznat. A to je nejčastější problém, když se pracuje obecně s datumama v Excelu a u kontingenční tabulky obzvlášť, je, že Excel je velmi, velmi citlivý na to, co datum je a co není. Já vám prozradím, že tady v té naší cvičné tabulce je problém tady s tou
tečka 0,1 vteřiny na konci. To je prostě formát, který Excel neumí rozeznat. A on umí rozeznat jenom formáty, ty formáty vidíte tady v podstatě. Čas, datum dlouhé, datum krátké. Případně se koukněte, existují k tomu různý návody, protože český Excel ještě rozeznává trošku jiný formáty než anglický Excel. Anglický Excel neumí některé české formáty, takže tohle je vždycky taková trochu jako magie a úplně neexistuje univerzální jako nápověda na to, co s tím, než koukněte se na to, na návod, který říká pro vaše nastavení počítače, což kromě toho, v jakém jazyku máte ten Excel, je ještě v jakém jazyku máte nastavené prostředí toho počítače, protože můžete mít anglický Excel, ale nastavené české prostředí počítače a to už je teda hodně velký myšmaš a někdy se s tím lidi perou. V našem případě je teda problém tady s tou nulou na konci. Já vám u toho prozradím jeden trik, jak se takhle zbavovat nechtěných věcí v Excelu a rychle si upravit celý formát. Abych nemusela chodit řádek po řádku a tu nulu mazat na každém řádku, z čeho bych se zbláznila, tak já si označím celý sloupec a použiju zkrátku Ctrl H, H jako Hodonín, a což je zkrátka pro nahradit. A já mu řeknu, najdi všecko, co je tečka nula a nahraď to za nic. Já tam prostě nenapíšu nic. A když tam nenapíšu nic, tak on to jakoby smaže. A dám nahradit vše. A výborně, řekne mi, kolikrát to udělal, zavřít. A tady i vidíte, že to datum teďka tak jako přeskočilo na druhou stranu toho sloupce. To je dobré znamení, protože Excel, pokud Excel rozpozná, že v nějaký buňce je datum, tak ho automaticky řadí doprava, tak jako všechny ostatní čísla. Takže pokud máte v nějakém sloupečku datum a je vlevo, tak je to s velkou pravděpodobností to znamená, že Excel nechápe, že je v tom datum, ale považuje to za text. A to znamená, že většinou, jestli chcete, aby to chápal jako datum, tak je potřeba s tím něco udělat. Tak, už jsem si to tedy nahradila, takže už mi to všude vypadá jako datum. Nicméně ještě pro jistotu si označím všechny data v tom sloupci a explicitně Excelu řeknu, tady na záložce domů a tady takhle uprostřed máte datové formáty, mu explicitně řeknu, tohle to je datum. Chovej se k tomu jako k datumu. A on v tuto chvíli už ví, jo, je to datum a budu se k tomu chovat jako k datumu. Tak, teď se vrátím do té naší kontingenční tabulky a tady vidíte, že se nic nestalo. Tady jsou pořád ty data v tom starém formátu. Já mu totiž musím té kontingenční tabulce říct, tak, že si má ty data načíst znovu. A to je velice jednoduše přes tady na konci, když jste zakliknutí v té kontingenční tabulce, tak tady nahoře se vám objeví možnost analýza kontingenční tabulky a tam je tak zhruba uprostřed možnost aktualizovat. Stačí na to kliknout. Pokaždé, když uděláte nějakou změnu tady v těch vašich zdrojových datech, tak je potřeba jít a tu tabulku aktualizovat. Takže si kliknete na aktualizovat a tady vidíte, že už to vypadá jinak, že už se mi tam tady nahrály ty nové data. A teďka, když kliknu pravým a na seskupit, tak, co pak se ti ještě nelíbí? Tak, někdy to chce na dvakrát a zkuste, když vám to vyhodí zase chybovou hlášku, zkuste zase kliknout na aktualizovat, ono prostě ty datumy jsou opravdu trochu magie v Excelu. A tady vidíte ale, že ta moje seskupovací dialogové okno už mi ukazuje dny, měsíce, čtvrtletí, roky a je vlastně tímhletím jako takhle jako chytrý, že chápe, že je to teda datum. A já mu teda řeknu, jednoduše tím, že do toho klikám, si označím měsíce a označím si roky, dám OK a voila. On mi to tady automaticky seřadí podle roku a podle měsíců, tak jak jsem mu řekla, a vlastně spočítá mi tady tu agregaci nad tím. Takže já tam mám třeba ten počet, ale kdybych chtěla třeba množství
ve smyslu, kolik jsem teda vydělala na těch darech, tak tam můžu takhle nahodit ten dar, který se mi automaticky taky dal jako počet, tak já ho tady rychle překliknu na součet. Voilà! A mám tady součet. Tak, a už koukám chvíli, přetahuju, nicméně jsem se dostala nakonec toho, co jsem vám chtěla v kontingenčních tabulkách ukázat. Tohle je takový základ, jak s tím pracovat. S tím, co jsem vám tady ukázala, si já vystačím s ničím jiným navíc, než jsem vám ukázala. Já si vystačím, když dělám opravdu velký analýzy. Když jsem třeba svého času dělala statistiky pro darujme celoroční, tak všechno, co jsem k tomu potřebovala, jsem vám vlastně dnes ukázala. Dá se s tím dělat opravdu hodně magie a hrozně to zjednodušuje práci. Takže doporučuju využívat kontingenční tabulky všude tam, kde to dává smysl. Tak, a já koukám, že už se mi zapla Janča a určitě máme nějaký dotazy, viď? Máme tady řadu dotazů. Já možná zodpovím ty, které vlastně tady byly na začátku, které jsem odpověděla já. Mm-hmm. To, proč jsme vám vlastně nedali tu tabulku zdrojovou, tu úkolovou předem, byl náš záměr, protože minule se nám to na webináři nevyplatilo. A vlastně jsme si říkali, že pro vás bude možná jako jednodušší se nejdřív na to podívat, pak dostat data i s tou nahrávkou a případně si to zopakovat, protože vlastně v tu chvíli, kdy vy si to začnete zkoušet, tak ztrácíte tu pozornost a přišlo nám lepší, že v tuto chvíli se vlastně budete na to soustředit. Samozřejmě budeme rádi, když nám k tomu napíšete zpětnou vazbu, jak se vám to líbilo, jestli vám to přišlo dobré. I pro nás to je v jednu chvíli něco jako test. Ale teď už tu mám vlastně dotazy, které se týkají přímo kontingenční tabulky, kterou já osobně považuji za malý zázrak a děkuji za ní Excelu a Microsoftu. Tak, pan Kučmaj se ptá, jestli se dá zkombinovat jméno a dar v tabulce. Jestli se dá kombinovat jméno a dar, to znamená, jestli můžu udělat kontingenční tabulku, která bude mít jméno, což je u tebe projekt, a dar, což je, myslím, velikost asi daru, jestli se to dobře Jo, určitě se to dá. Tak, já to udělám. Takže na prvním místě bude jméno. Do těch řádků a sloupců můžete dát víc sloupců z té původní zdrojové tabulky. Takže teďka jsem tam dala to jméno, takže tam mám všechny unikátní jména, kterých je docela dost, od Adama po Žanetu. A já jako sekundární tam můžu dát ten dar, jo. A je to vlastně potom... Když tam máte takhle dva různý sloupce daný jako do toho popisu, tak on jde to pořadí podle toho, jak to vidíte. Takže na prvním místě je jméno a na druhém místě pod tím jménem je ten dar. Tady vidíte, že ona si ta tabulka ještě pamatuje dokonce to moje seskupování. A když na to kliknete, tak to seskupování můžete změnit. Já ho tady nechám, jinak bychom těch řádků tam měli hrozný bambilion. Takže ano, takhle to jde udělat a já když potom dohodnot dám zase třeba ten dar a dám tam, no nechám tam ten počet, to je asi tady logičtější, tak vlastně tady můžu vidět, že dárce Adam mi dal 8 darů, které jsou nižší než tisícovka, 2 dary tady v tomhletom rozsahu, 1 dar v tomhletom rozsahu. Tady pan Aleš mi posílá spoustu darů různých výší. Jo, takže ano, jde to udělat a můžete takhle vlastně můžete to takhle hierarchizovat postupně. Jenom se může stát, že vám potom jako vlastně vytvoříte kontingenční tabulku, která třeba v tomto případě má nějakých 840 řádků. Ale jestli ten účel je zjistit nějaký rozpad u jednotlivých dárců, jakými dávají dary, tak se to tímto způsobem dá udělat. Tady možná ještě ukážu jednu věc, tady ještě poslední kastliček, který jsem neukázala, a to je filtr. Já to ukážu právě na tom příkladu toho jména. Někdy je pro přehlednost lepší, když ten znak vyhodím do filtru. On se mi tady nahoře udělá vlastně takový speciální filtr, který říká, jaká data vstupují do té kontingenční tabulky. Takže já řeknu, tady v tom filtru třeba nastavím tam toho Adolfa, ten toho dával víc, si to dobře pamatuju? Ne, ten dával zrovna jenom jeden. Tak tam dáme pana Adama. A vlastně v tu chvíli se mi v té kontingenční tabulce zobrazují
pouze data, který mají ve sloupci jméno napsané Adam. Vlastně to vlastně omezím ty vstupní data do té kontingenční tabulky, takže i tímto způsobem se to dá udělat. Tak, další dotaz. Tak, pak je tady dotaz pana Staňka, jestli se data nejdříve musí seřadit před zahájením vytváření kontingenční tabulky a jestli každý řádek musí mít jednoznačný unikátní identifikátor. Nemusí a nemusí. Takže data nemusí být seřazené, můžete je mít totálně halabala, tak jak vám je ten systém vyplivne, ta kontingenční tabulka si s tím pak poradí sama. Ona automaticky, třeba ty popisky z řádků a sloupců, automaticky stejně řadí podle abecedy, takže je úplně jedno, jak vy to tady máte seřazené. A u to samé u datumů a u čísel, Pokud to rozpozná jako datum, tak to automaticky řadí od nejstaršího data po nejnovější, po nejmladší. Takže nemusíte to předem řadit. A jo, jestli musí mít unikátní označení, nemusí. Já osobně, zvlášť pokud pracujete s daty, které vám plivou nějaké systémy, tak doporučuji si to nechat plivat i s těma IDčkama, ale spíš pro kontrolu, jestli tam náhodou nemáte nějaké duplikáty, ale jinak ten sloupec ID tam vůbec být nemusí a ta kontingenční tabulka si s tím poradí sama. Ten Excel prostě ve chvíli, kdy každý ten řádek, on má i nějaké své interní identifikátory těch řádků, se kterými pracuje, takže jako nemusíte je používat. Tak, pak je tady dotaz na to, jak si tam řadila věci. Tak zda si seřazení podle průměru udělala ručně. A teď nevím, jestli to je dotaz nebo konstatování. Tak já to ukážu možná ještě jednou. Děkujem. Tak, já tady hodím, já tam dám ty projekty a tady si dám třeba ten průměrný dar, ať to máme úplně stejný. Tak, já tady jenom udělám, já nemám ráda tady ty house numera, tak si je tady upravím, aby to bylo čitelnější. Tak, to řazení podle výpočtových sloupců nebo hodnotových sloupců vlastně udělám tak, že tady kliknu na tu šipečku, dám další možnosti řazení a tady určím, jestli chci vzestupně nebo sestupně. Sestupně znamená od největšího po nejmenší, tak já si vyberu sestupně a tady vyberu sloupec průměr z daru. Tady mám žádný jiný, teď nemám na výběr, můžu projekt nebo sloup nebo průměr, dám OK a ono se mi to seřadí samo. Já vlastně nemusím nic dělat, nemusím se o to starat a seřadí se to samo. Možná ale narážíte na to, jestli v té kontingenční tabulce si můžu řadit věci, jak chci, protože se mi třeba nehodí, že je to podle abecedy z nějakého důvodu, jo? Tak já třeba vyhodím tady ten projekt a dám tam místo toho způsob platby a na prvním místě chci mít převod, na druhém místě chci mít kartu, na třetím místě chci mít payu, protože jsem tak zvyklá se na to koukat. To se dá udělat. Aha. Počkejte. Aha. Takhle. Když najedete na buňku, a zvlášť v kontingenční tabulce v Excelu, ale platí to i pro jakýkoliv práci s Excelem, tak ta myš mění tvar nebo to vaše ukazovátko, jo? Takže buď to může vypadat jako tady křížek, nebo to může vypadat jako jiný křížek, nebo to může vypadat jako šipečka, nebo jako cokoliv jiného. Tak na to, abyste si mohli takhle prohazovat řádky v kontingenční tabulce, potřebujete na tu buňku najet tak, aby se vám zobrazila jako tady tenhle ten křížek, tady ten úzký křížek. A potom, když kliknete a držíte, tak tady vidíte, že s tím jakoby pohybuju a můžu jako vkládat to někam jinam v rámci té tabulky. Takže takhle si to můžete seřadit i vy sami ručně, pokud potřebujete nějaké úplně specifické pořadí, ale jinak pokud chcete, aby vám to seřadil počítač automaticky, tak tady přes tu možnost další možnosti řazení a tady si můžete vybrat. Tak. Tak další dotaz, a ten je taky velmi konkrétní od paní Sedmidubské, která používá kontingenční tabulku pro statistiku, kde jsou roky, kraje, čr a sledovaná data a má problém s tím, že pokud v příslušném roce v konkrétním kraji má nulová data,
nezobrazí se jí řádek s příslušným rokem chybí, co dělá zmatek, když pak dělá graf. Mohu nějak zobrazit i nulová data, bojím se, že se rozhodím zdrojovou tabulku. Jo, dá se to. Je to schovaný tady v těch kontextových nastaveníčkách. Já to zkusím. Já ty data tady nemám nic, kde by byly nulový. Víte co, já udělám triček. Já totiž vím, že tady je nuzný projekt, který má jenom jeden dar. Tak já tomu nuznému projektu tady ten dar prostě smažu a budu se tvářit, že mi nikdo nic nedal. Tak, tady si to aktualizuju. Tak, vyhodím, najedu. A může se stát, on se mi tady zrovna propsal, ale můžete mít tu tabulku nastavenou tak, že on ve chvíli, kdy je tam jakoby nulová hodnota, tak on tam prostě nic nepropíše. A to se potom dělá přes nastavení kontingenční tabulky, možnosti kontingenční tabulky. A tam je, tak, za prvý je potřeba nastavit, co se má zobrazit pro ty prázdné buňky. A potom tady je zobrazení. Já to taky vždycky hledám, jo, když na to narazím, ale je to tady. Někde tady v tomhletom nastavení kontingenční tabulky je prostě možnost zaškrtnout, že se mají zobrazit vždycky všechny hodnoty, aby se vám právě nevynechávaly ty prázdná data. Jo, já je mám teď zašeděné, protože v mojí tabulce se to neovlivní, ale ve vaší tabulce tady to je. Zobrazit položky neobsahující data v řádcích, zobrazit položky neobsahující data ve sloupcích. Ve chvíli, kdy tyhle ty dvě věci zaškrtnete, tak v tom vašem případě se potom jakoby zobrazují vždycky všechny roky, vždycky všechny kraje a nemusíte vlastně vůbec nic dělat s těma původníma datama. Takže je to tady schovaný, ale je to tady a je to zobrazit položky neobsahující data. Mm-hmm. Tak. Děkuju. Pak tady byl ještě upřesňující dotaz pana Kučmáše a to jestli ohledně toho přiřazení projektu daru do jedné tabulky, ale to už jsme asi předpokládám zodpověděli. Pokud ne, tak poprosím pana Kučmáše, aby to když tak ještě doupřesnil. Uh-huh. A pak tady mám dotaz od paní Brožové, která když si v původní tabulce sama zaokrouhlí sumu, tak se jí v kontingenční tabulce objeví procenta. Ptá se, co dělá špatně. Zajímavé. Tyhle ty dvě věci by spolu neměly souviset, ale to, že se vám zobrazují ty procenta, je spíš daný tím, že tam máte nějak zvláštně nastavenou tu kontingenční tabulku. To je totiž jedna věc, kterou jsem neukázala. Tak, já tady dám součet. Máme tady projekty a máme tady součty. A jedna z věcí, kterou já můžu udělat tady v tom svém tajemném nastavení polí hodnot, kde mám právě ty součty, počty, průměry, tak je tady ještě druhý tab, druhé okýnko, tady druhá možnost, co nastavit. A tady já právě můžu nastavit buď žádný výpočet, anebo nějaký procentuální výpočet, což se může někdy hodit. Buď to může být, tady vám to nabízí, procento z celkového součtu, procento ze součtu sloupce, procento ze součtu řádku. Já tady v té super jednoduché tabulce dám. Zvětši to trošičku, protože tady ta malá tabulka není já vidět. To, no, ale to nejde. Nejde tohle, zvětšit. Ani já můžu zvětšit růže. Jenom ty data, ale ty dialogové okna nemůžu zvětšit. Aha, ok, dobře. Takže já tady zvolím procenta z celkového součtu, dám OK. A tady vidíte, že se mi to automaticky přepočítá a řekne mi to, že mocný projekt vydělal 24% ze všech darů, který tady mám v té tabulce, a partní projekt 13,46. Takže tímhle tím způsobem si tam můžete nastavit ty procenta. A já bych se spíš vsadila, že spíš než to, že vám to způsobí to zaokrouhlení, tak i kdyby to způsobovalo, což je trošku zvláštní, tak to zkuste opravit tím, že přes to nastavení polí hodnot a zobrazit hodnoty, jako tady vlastně zrušíte ten výpočet a nastavíte tam žádný výpočet.
Ono to je možná trochu matoucí, ten žádný výpočet víceméně jenom znamená to, že se tam právě jako neuplatňují žádný poměrový procenta, ne, že se tam nebude sčítat, že se tam nebude dělat ta suma, jenom to znamená, že se nebude dělat nějaký procentuální výpočet. Tak. Tak, můžu? Tak snad to pomohlo. Snad to pomohlo. Pan Kučmaš vypadá, že je spokojený se svýma odpověďma. Tak, a pak tady mám dotaz od pana Dračky, který se ptá, když mám součty v řádku nad tabulkou samotnou, kvůli tomu, abych viděla součty bez rolování dolů někam daleko, a tak se mi do kontingenční tabulky zobrazí řádek s tím součtem, čímž násobí součtové řádky v kontingenční tabulce X. To je přesně to, co jsem říkala na začátku, že je problém, nebo že je důležitý, abyste si označili jenom ty data, které potřebujete. Jo. Takže já kdybych tady nahoře měla ještě nějaký pomocný součtový sloupce. Já tam dám nějaký blbosti, jo, abych to ukázala. Ještě tady zruším tady ty filtry. Tak já, když bych se teďka zaklikla někam do té tabulky a dala vložit kontingenční tabulku, tak on je chytrý. Tak můj Excel, on je někdy ten Excel chytřejší než my. Tak tady tenhle ten Excel jako poznal, že ten první řádek má ignorovat. Ale co se pravděpodobně stalo vám, je, že vám to prostě označí takhle úplně všechno, včetně toho prvního řádku. Pokud chcete, aby se ten nějaký ten první anebo poslední řádek prostě do té kontingenční tabulky nezapočítával, tak buď teda ve chvíli, kdy už tady máte vyhozený to dialogové okno, tak si označte jenom ty data, které chcete, aby se do té kontingenční tabulky započítaly. Jo? Takže já tady teď kliknu tady do toho IDčka. Vždycky máte vybrané ty data, kolem kterých prostě běhají ty přerušované čárečky. Takže já se zakliknu do IDčka a přes ty moje tajemné klávesové zkratky, což je Ctrl-Shift a šipky, dám Ctrl-Shift doprava, čímž označím všechny sloupce, Ctrl-Shift dolů, čímž tomu přidám všechny řádky. On mi tady... Protože tady je prázdná buňka, tak jsem nezapočítal ten poslední řádek, což je dobře. A tady prostě teďka vidíte, že máte označený, že jste si označili jenom ty řádky, pro který chcete, aby se vám ta kontingenční tabulka počítala, a necháte si tu kontingenční tabulku vytvořit jenom z toho, a v tu chvíli už tam máte jenom ty data, které chcete. Takže ten trik je v tom si na začátku dobře označit, který data chcete, aby se do toho počítali a který ne. Tak, pan Dračka tady ještě dopisuje, že vlastně ten součtový řádek má uprostřed záhlaví a záhlaví mu tvoří cca tři řádky. Já myslím, že to Radka zodpověděla, protože tam opravdu záleží na tom, jak se označíte tu zdrojovou tabulku, odkud má ta kontingenční tabulka vznikat. To znamená, že je potřeba ji označit mimo ty řádky asi. Že kdyby to, jo, jako dobře, teoreticky by mělo jít udělat to, že já označím, nevím, jestli jde úplně, já teďka se o to pokusím, že to jsem nikdy jako nedělala, jestli půjde říct, aby označil, teď jsem se mazědavá, co se stane, jo. Já jsem prostě tady do toho dialogu tabulka oblasti mu dala nejdřív ten řádek, ve kterým je záhlaví, pak středník, což je obecně v českém Excelu způsob, kterým oddělujete cokoliv. Je univerzální oddělovač je středník v českém Excelu, v anglickém je to čárka, aby to bylo málo matoucí, tak všude, kde v českém Excelu používáte středník, tak v anglickém Excelu musíte používat čárku. A pak jsem označila ty ostatní data a teď, když dám OK, tak to neprojde. Tak v tom případě se obávám, že je potřebné upravit tu zdrojovou tabulku aspoň tak, aby ty popisky sloupců byly těsně nad těmi daty a vy si prostě ten sloupec, ve kterým jsou ty součty,
jako nepoužijete a vynecháte. Nebo řádek, ve kterém jsou ty součty. Nemám na to bohužel jako lepší řadu, no. Radu. Tak, doufám, že jsme panu Dračkovi už pomohli. Ještě tady píše, že pokud chce seřadit až datové pole. Jo, já myslím, pane Dračko, myslím si, že jestli to jde, Adélko, že bychom pana Dračku se když tak možná pustili, aby se možná přímo zeptal. A mezi tím můžeme zodpovědět dotaz pana Kučmáše. Na téma, co když má v původní tabulce se skupené buňky, jestli to pak s nima umí pracovat kontingenční tabulka. Jo, pana Dračku, umí, nevadí mu to. On prostě automaticky započítá, pokud je máte seskupené takovým tím způsobem, že to jenom jakoby se cvakne ty řádky, ale oni tam pořád existují, tak ta kontingenční tabulka je chytrá a počítá se všemi těmi řádky. S těmi původními, ne s těmi agregovanými. Takže by to mělo fungovat. Tak a já teď poprosím pana Dračku, jestli se dokáže, ano, tak jenom odmutovat. A když tak se prostě přímo zeptejte Radky, protože to bude jednodušší, než když se tady budeme dopisovat a my vám odpovíme to po částech. Tak pane Dračko, dobrý den. Jo, dobrý den. Dobrý den. Tak povídejte, tak co vás trápí? Jako de facto ve chvíli, kdy jsem psal ten doplňující dotaz, tak už to kolegyně paní Radka dělala, že tam zkoušela s tím středníkem jako vlastně dvě pole zaznačit do té kontingenční tabulky, tak to teda nejde. A já přitom ještě mám přímo nad tím datovým polem, mám ještě řádek, kde v každém tom sloupečku je napsáno slovo filtr a mám tam nastavený filtrační rolovátko. Takže tam jako to záhlaví a mi dělá opravdu 3, někdy 4, 5 řádku. Ale samozřejmě ten samotný název je úplně ten první zhora. Takže chápu dobře, že ta kontingenční tabulka nebude umět pracovat s takovýmhle sestavením ty zdrojové tabulky. Ne, no, ta kontingenční tabulka prostě potřebuje tak jako spíš ty data tady v tom RAW formátu. Tam jako jediný, co mě napadá, je jako opravdu změnit ten formát té původní tabulky tak, aby třeba ten součtový řádek byl nad nadpisem toho sloupce a ten filtr nepotřebuje samostatný řádek, protože ten filtr může být klidně jako v názvu, čím si jako ušetříte. On zase rozšiřuje sloupeček zbytečně, protože když začne překrývat text toho pole, rozumím. Tlačítko, tak, nebo ta nabídka, která se tam rozrohuje, tak potom nad tím jakoby ještě jeden samostatný řádek, kde je prostě nazváno slovo filtr a vedle tohoto tlačítko, kterým vlastně rozklikne si ten uživatel. Dobře, tak chápu, že to asi takhle kontingent nejde. Dobře. S tím si neporadí, no. Dobře, tak to jsem chtěl vědět. V podstatě jsme si to teda řekli. Tak děkujem, doufám, že jsme pomohli. A pak tady mám dotaz od paní Zápotocké. Děkuji, pane Dračko, nashledanou. A ten dotaz se týká, je možné mít formát čísel s odsazením řádů už při tom zpracování čas 14.50? Je možné mít formát čísel s odsazením řádů už při tom zpracování? Jo, to znamená, jestli v té původní tabulce už můžeš mít odsazený řády. Ano, můžete mít klidně v té původní tabulce odsazené řády. Já to tady ukážu, že si mu řeknu. Tady nejoblíbenější, že jako v té buňce je vlastně ta původní hodnota těch 500, ale zobrazení té buňky vypadá takhle. Bohužel to, jak máte nastavené zobrazení čísel ve zdrojové tabulce, vůbec nijak neovlivňuje to, jak se ty čísla zobrazují v té kontingenční tabulce. Takže v té je to bohužel potřeba vždycky znova přenastavit. A nebo minimálně já jsem nikdy nedošla na způsob, jak mu jako vynutit, aby to zobrazoval jako defaultně jinak ty čísla. On je prostě defaultně, nebo prostě v základu zobrazí tak, jak jsou zdrojově tady nastavená, nikoliv tak, jak je nastavený jejich zobrazení. Takže je potřeba to zobrazení, když se ta kontingenční tabulka potom používá dál třeba pro prezentaci, tak je bohužel potřeba si ty čísla tady jako znova naklikat ty formáty, které chcete.
Tak, to vypadá, že jsou, děkuji, Radko, to vypadá, že jsou všechny dotazy. Ještě tady byl dotaz, který se měl týkat mimo, a pan Dračka ještě nám tady píše. Ještě Adélka se hlásí. Jo, takže pan Dračka píše, že pokud chce nastavit, kontingenční tabulku i do budoucna, tedy nejenom samotné pole s daty, tedy i s čistými řádky. Hmm. Tak a teď tomu nerozumím, co jestli lze, je to v chatu, ok. Není to v otázkách a odpovědích. Když se chci seřadit až do toho pole, tak zase neoznačím názvy sloupců, ano. No, ano, vy můžete tu kontingenční tabulku vytvořit, já tomu asi rozumím, vytvořit i jenom, já to tady ukážu, že neoznačím tyto záhlaví, ale že vezmu jenom ty data a já můžu tu kontingenčku z toho udělat, ale problém je v tom, že, on mi tam automaticky dal i přesto ty názvy, protože pochopil, že to k tomu patří, tak já to zkusím. On prostě, když tam žádný nadpis není, tak on udělá to, co jsem říkala na začátku. On tam napíše sloupec 1, sloupec 2, sloupec 3, sloupec 4. Ale pokud nějaký data nad tím jsou, tak on tam prostě automaticky mu řekne, automaticky jako to pojmenuje tím nejbližším řádkem, který najde. A teď je otázka, jestli mu to dokážeme. Já si myslím, že někdy v nastaveních mu dokážeme říct, aby je nepojmenovával automaticky, ale to. Zobrazit titulky polí. Ne, to není ono. Že někde tady v tom nastavení ty kontingenční tabulky bude někde schované něco. Ale no asi takhle, no, musela bych se na to jako podívat, ale jako v podstatě ano, tu kontingenčku můžete udělat jenom z těch jako dát, ale prostě on po každý ten řádek nad tím vezme jako nadpis. Jo. A někde hrozně bude schovaná možnost, jak mu říct, neber to jako nadpis, ale prostě bude to někde schované v tom nastavení, který teď takhle narychlo nenajdu. Jo. Já možná pan Dračka tady k tomu ještě něco píše. Já bych navrhovala, protože si myslím, že pro Radku by bylo asi jednodušší to vidět tu vaší tabulku, nějakým způsobem se na to podívat, než si to takhle popisovat. Takže navrhuji možnost, že buď si třeba zkuste zavolat, nebo zkuste vydržet tady do konce, až se všichni odhlásí a ukázat nám tu vaši tabulku takhle přes Zoom, jestli to půjde. A můžeme se na to podívat, třeba vám Radka takhle poradí. Takže jestli chcete, pane Dračko, tak nám tady zůstaňte do konce, neodhlašujte se. A pak já pevně doufám, že nám dokážete nazdílet tu tabulku jako přes share screen a můžeme se na to podívat v rychlosti. Já v tuto chvíli děkuji všem. Protože ještě je tam jeden dotaz, který bude velice rychlý na zodpovězení. Jestli při tvorbě kontingenční tabulky vadí ukotvení příčky? Vůbec, to ji vůbec nezajímá. Jo. Jenom jediný, co, že vám to může ovlivnit, že si omylem neoznačíte všechny data ve zdrojové tabulce tak, jak chcete. Takže si jako dávat pozor, že když tam máte ty příčky a tvoříte tu kontingenční tabulku, tak jako pro jistotu být zakliknutý opravdu v prvním řádku, v prvním sloupci a pak to zobrazíte. Skryté sloupce řádky mu taky nevadí, on je započítá. On prostě vezme všechno, co tam uvidí ve všech označených. V celém tom rozsahu, který mu zadáte, a když mu řeknete, vezmi všechno, co je od buňky A1 po buňku T200, tak i kdyby jste měli v zobrazení skrytý řádky nebo sloupce, tak on je prostě vezme. On ty data si z toho vyčte. Tak,
Takže tak. Takže já v tuto chvíli moc děkuji radce, děkuji všem, kteří vlastně vydrželi takhle do konce. Doufám, že se vám webinář líbil a že jste se z něj vzali spoustu užitečných věcí. Jak už jsem říkala, tak vlastně vám zašleme tu cvičnou tabulku, se kterou Radka pracovala, a zároveň vám ji zašleme i přímo už s tím webináře nebo se záznamem toho webináře, abyste si to mohli vlastně vyzkoušet a porovnat doma. A já vás poprosím teď vlastně po ukončení toho webináře vám zítra zároveň přijde i zpětná vazba, kde budeme moc rádi právě za vaše veškeré připomínky i právě nám můžete napsat, jestli vám vlastně přijde lepší mít ty data předem, anebo je mít spíš vlastně až jakoby poté i s tím záznamem, kdy si to fakt můžete natrénovat a takhle to máte víc jako přednášku a pak si to samostatně doma vyzkoušet. Tak všem přejeme krásný advent, mějte se moc hezky, těšíme se s vámi na viděnou v lednu a poprosím teda pana Dračka, jestli se tady bude chtít zůstat, aby nám ještě vlastně ukázal to, co ho trápí v jeho tabulce, že mu s tím dokážeme pomoct. Takže se mějte báječně a na viděnou v lednu. A všechno nejlepší do nového roku. Naschledanou.